Nevím, co máte v plánu dneska vy, ale já dneska někomu nakopu koule. Nikdo z nás neví, jestli se může stát obětem napadení nebo nějakého jiného trestného činu. Takže podle mého názoru je lepší být připraven a nikdy to nepoužít, než nebýt připraven a pak být velmi nepříjemně překvapen. Různá citlivá místa, myslím si, že útok na genitálie, oči anebo útok na uši toho chlapa může docela slušně poškodit. Super, tak to jdeme natrénovat. Představte si, že chcete nakopnout hlavou a jak stojíte, bum! Čím víc tu ruku zvednete, tím je to pro vás lepší. Hop! Pěkně, pěkně! Hop! Krásný! Byla to fuška, ale dámy, teďkom vím, jak na chlapy, takže neváhejte a přijďte. Chtěli byste ho taky skopat do koulí? Máte tu možnost.